Ahoj, je tu první díl EA Sports TV z nové série s novou znělkou a také proměněným formátem. Dneska se podíváme na to, jak vypadají novinky, co se hratelnosti týče v NHL 14, které si můžete vyzkoušet v demu. Nejprve je tu nový kolizní engine NHL Collision Physics, které přináší větší, uvěřitelnější a procítěnější hity. Do NHL bylo přidáno mnoho animací a taky každý hit v podstatě originální. Konečně vám přijde, že když dáte hit, opravdu to protihráče bolí a nejde jen o ruční brzdu vzhledem k jeho jízdě. Není to ale jenom o hitování, hitům samotným se totiž dá efektivněji vyhýbat a snadno se tak dostat do protiútoku. Pokud pak předvedete opravdu ostrý hit, může být pomstěn. Tím se dostáváme k novému bitkarskému Enforcer engineu, ten je převzatý ze série Fight Night. Základní změnou je boj z pohledu třetí osoby. Máte tak větší přehled o pohybu hráče, vidíte dění okolo a hlavně se to celé mnohem lépe a jednodušeji ovládá. Můžete se krýt, můžete hráče uchopit, zacloumat s ním, dát ránu pod pas nebo přímý direkt mezi oči. Co mě potěšilo, na hráčích už je poznat, že se opravdu účastnili bitky. Krvavé šrámy, monokly a tak podobně jsou viditelné a pořádně to dolaďuje atmosféru. Pro hračičky je přichystaná také feature One Touch Deeks. Jde o zjednodušené stahovačky a další kličky, které se ovládají velmi jednoduše pomocí jednoho tlačítka na gamepadu spolu s levou páčkou. Na tom, jestli se vám klička povede, závisí samozřejmě jak na dovednostech a zkušenostech vámi ovládaného hráče, ale také na kvalitě hráče bránícího. Demu jsou k vyzkoušení také mody. Krom klasické rychlé hry se stejně jako v loni můžete vyzkoušet Hockey Ultimate Team. Zajímavější je ale určitě zkušenost s NHL 94 Anniversary modem. Jde o mod na počest oslavy 20letého výročí série. Neexistují v něm pravidla, vrací se v něm jednoduché ovládání a takové featurey jako rychlostní boost, síla střely podle toho, jak dlouho držíte tlačítko, velké hity, varhany, hvězdicové ukazatele a také modrý led. Nostalgie jak má být. Zbytek módů a plnohodnotný zážitek ze hry si budete moci užít již 13. září, kdy NHL 14 vychází. To je pro dnešek vše. Nezapomeňte sledovat náš Facebook, na kterém najdete nejaktuálnější informace o EA Sport. Pokud vás zajímá i reálný sport, rád vás přivítám na své osobní facebookové stránce či na mém sportovním blogu. Mějte se fajn, ahoj!